Zakletý princ. Mejdan se protáhl až do rozednění. Standa Hoření byl značně pod párou a chystal se odjet sám autem. Kamarádi ho přemlouvali, aby nejezdil, že je to ohubu. Jeho opice byla ale dost agresivní, tak to raději vzdali a doufali, že dojede domů v pořádku. Opilec vyjel nejistě na silnici vedoucí z chaty do města. Měl před sebou 5-kilometrovou cestu plnou zatáček. Jeho reakce byly velmi opožděné. Téměř v každé pravotočivé zatáčce se dostal do protisměru. Měl štěstí, že byla neděle ráno a provoz nebyl žádný. Už se zdálo, že do města dorazí bez úhony, když se v jedné ze zatáček potkal s červenou 120. Opilec jel samozřejmě v protisměru. Řidiči se uviděli v posledním okamžiku. Standa Hoření ani nestačil zareagovat. S vytřeštěnýma očima sledoval, jak auta do sebe narážejí. Na vteřinu pocítil prudkou bolest a chvění po celém těle. Je po mně, pomyslel si. Po několika vteřinách zjistil, že je stále při vědomí a jeho nepoškozené auto sjíždí ze silnice. Zabrzdil na levé krajnici a vydrápal se z auta. Ohlédl se a uviděl, že červená 120 pokračuje v jízdě asi 100 metrů od něj. Že by se mi na poslední chvíli vyhnul, kroutil nevěřícně hlavou a zjistil, že skoro vystřízlivěl. Zapálil si cigaretu a nějakou dobu chodil kolem auta. Po chvíli nasedl a pomaličku dojel domů. Spal skoro celou neděli. Když se na večer probudil, znovu o té příhodě přemýšlel. Na nic kloudného však nepřišel. K večeři si vzal kyselé okurky a šel si znovu lehnout. Za pár dní na to se stala zvláštní událost. Bylo to spojeno s dopravní zácpou pod dálničním mostem. Několik desítek řidičů tam zastavilo a ucpalo provoz na místní komunikaci. Velitel policie Rak tam vyslal hlídku, aby zjistil, co se tam vlastně přihodilo. Policejní vůz se protlačil do centra dění. Policisté vystoupili z auta a několik iniciativních řidičů je vedlo k betonovému sloupu dálničního mostu. Když přišli policisté na místo, němě zírali na zvláštní úkaz. Ze sloupu vyčnívala polovina červené 120. Auto nebylo nijak zdeformované, jen jeho zadní část byla jakoby zalita uvnitř sloupu. Nebyly zde žádné stopy po nárazu. Jen na předním skle bylo trochu krve. Policistům dalo velkou práci, než celou věc popsali vysílačkou veliteli. Toho, jako ve většině složitých situací, popadl amok a přijel na místo osobně. A také zíral. Po chvíli se vzpamatoval a vydal policistům pokyn k obnovení provozu na silnici. Potom vytočil číslo ředitele správy dálnic a požádal ho, ať pošle na tu věc svoje lidi. Provoz přes dálniční most byl již týden přerušen a experti ze správy dálnic a další přizvaní odborníci se přeli o to, co tento zásah znamená pro bezpečnost mostu. Nasadili na to rentgen, ultrazvuk a další podobné hračičky, ale nikomu se nechtělo vyřknout konečný verdikt. Instalovali tam pouze podpůrnou konstrukci pro bezpečný provoz na místní komunikaci pod mostem. Atrakci ve světě nikde neviděnou náležitě zúročili noviny, rozhlas a televize. Hotely měly v tomto období plno, protože se ve městě objevilo i spousta solventních cizinců,
Ti fotografovali sloup, diskutovali a náležitě také konzumovali. Události však vzali úplně nečekaný spád. Experti ze správy dálnic přijeli v pondělí na místo a opět zírali. Ze sloupu někdo vyřízl betonový půlválec v místě, kde se měla nacházet zadní část 120. Tento několikatunový blok betonu i se zataveným autem někdo odvezl neznámo kam. Ze dvou expertů správy dálnic se vyklubali pracovníci státní informační služby major Hanuš a nadporučík Koudelka a ti nechali vyhlásit od velitele policie celostátní pátrání po podezřelém nákladu z betonu. Veliteli Rakovi sdělili, že může jít o vynález světového významu využitelný pro vojenské účely. K hraničnímu přechodu s Německem přisupěl kamion. Celník nahlédl do dokladů. Socha Stalina, starožitnictví Weiss, Hamburg. Zabručel si celník pod vousy. Vzpomněl si na vyhlášené celostátní pátrání a nechal řidiče otevřít zadní prostor. Ze tmy nákladního prostoru se vynořila čepice a s ní hlava diktátora. Tělo bylo uloženo ve dřevité vatě, aby nedošlo k poškození. Celník se zadíval na tělo a něco se mu na něm nezdálo. Že by byl Stalin tak tlustý, říkal si v duchu. Vlezl dovnitř a sáhl rukou do hoblovaček. Narazil na hladký oblý povrch. Odkryl větší plochu a posvítil si baterkou. Byl to beton. Celník odkrýval betonovou plochu směrem dopředu, až narazil na černou plachtu visící od stropu. Za ní byla ukryta vyčnívající část červené 120. Socha měla pouze hlavu a místo těla ležel v nákladním prostoru betonový blok. Kamion byl přesměrován za asistence policejních vozů do laboratoří ministerstva obrany. Policisté podle čísla karoserie zjistili, že majitelem červené 120 má být nějaký sedláček z Květnové ulice ve městě. Když za ním přišli, podrbal se na hlavě a zamyslel se. Jo, tu škodovku jsem prodal před 2 roky za 2000 na náhradní díly. Už neměla ani techničák. Tak co s takovým krámem? Jak se jmenoval ten kupec? Ptali se policisté. Jo, to už nevím. My jsme ani nic nesepisovali, odpověděl nervózně sedláček. Alespoň jak vypadal, nevzdávali se policisté. Takovej hubenej, vážnej chlap. Ale na obličeji bych si už nespomněl, odvětil s hranou lítostí bývalý majitel auta. Měsíce nic nedělo a najednou prásk. Někdo vyloupil trezor největší banky ve městě. Alarm se sice zapnul a policisté obklíčili budovu, ale když vpadli s odjištěnými automaty do místnosti trezoru, byla prázdná. Nebyli zde zloději ani peníze. Navíc policisté dost neprofesionálně smazali většinu stop, podle nichž by se dalo jakž takž něco zjistit. K náčelníkovi policie nakoukl strážmistr Jíra. Šéfe, chtěl bych vám něco říct. Pojďte dál, zabručel velitel a z jeho hlasu čišela vražedná nálada. Já vím, že máte teď jiné myšlenky. Ono to vypadá blbě, co teď řeknu. Ale může to být i důležité. On kolega Malík je takový nemehlo na ženský a představte si, že nedávno zbalil nějakou Japonku. Je to ohromná kočka. A mě to k tomu Malíkovi nijak nesedí, vypadlo z Jíry. Velitel Rak se nejdříve nadechl, jako by chtěl zařvat. Pak se zamyslel a řekl, nechte nenápadně udělat její fotku.
Druhý den odfaxovali fotku na ministerstvo vnitra. Údajná Japonka byla pracovnicí čínského velvyslanectví. Když se to velitel Rak dozvěděl, už to nevydržel a strašlivě zařval. Do prdele, auto napresovaný ve sloupu, vykradená banka, plný město agentů a policajt se mi zabouchne do špionky. To byla ta poslední kapka do poháru jeho trpělivosti. Zavřel se do pracovny a tam se strašlivě opil. Sekretářka elegantně odmítala všechny návštěvy a telefony. Náčelník přespal do druhého dne v pracovně. Hned ráno přijeli pracovníci státní informační služby a Malíka důkladně vyždímali. Zjistili, že se Číňanka zajímala především o záležitost s červenou 120. Malík dostal instrukce pro špionážní hru. Uplynuly další dva měsíce a vyšetřování se nehnulo z místa. V bance nechali do trezoru instalovat kamery a oprava dálničního mostu byla už skoro u konce. Město se chystalo na Štědrý večer. Strážmistr Jíra měl s kolegou v noci z neděle na pondělí ve 2 hodiny udělat pravidelnou obíšku rajónu. Kolegovi však bylo špatně a tak strávil delší dobu v malé důležité místnosti. Hergot, tak dělej, starej nás, za to zítra seřve, popoháněl trpícího Jíra. Stejně je to blbost dělat obíšky pravidelnou hodinu. To si každý idiot může vypočítat, kde kdy budeme, odvětil kolega. Něco na tom je, pomyslel si Jíra. Zrovna projížděli uličkou, která sousedila s náměstím, takže jeli podél zadní části jeho budov. Tam se staly svědky neuvěřitelné věci. Přímo ze zdí jednoho z domů vyjel zelený Wartburg. Když řidič uviděl policejní auto, okamžitě šlápl na plyn. Nastala honička ve spletitých uličkách starého města. Po chvíli se auta dostala na silnici vedoucí z města. Zdálo se, že Wartburg již nemůže uniknout. Za městem odbočil Wartburg na lesní cestu, která vedla do lomu, kde se už dávno netěžilo a spíš sem občas zašel někdo na procházku. Pronásledované auto se vřítilo do lomu a jelo přímo proti pískovcové stěně. Náraz se však nekonal. Auto totálně zmizelo ve stěně. Policejní auto dopadlo hůře. Řidič se tak vžil do pronásledování, že ztratil odhad a začal brzdit na poslední chvíli. Nebyl to prudký náraz, ale předek auta odešel. To zas bude starý řádit, napadlo v první chvíli strážmistra Jíru. Pak se zpamatoval a podal hlášení na stanici. Policista se té zprávě už tolik nedivil, protože město zažilo podobných šoků v poslední době více. Za půl hodiny byl na místě velitel policie a začal organizovat akci. Vyžádal si posily z okolních okrsků a nechal přivést velké světlomety. Část policistů neprodyšně uzavřela okolí lomu a druhá část se dala do prohlídky místa. Prohlíželi stěnu i horní část lomu, včetně lesa nad ní, ale nikde nic. Mezitím volali z dispečinku policie, že bylo vyloupeno největší klenotnictví ve městě. Stopy po násilném vniknutí nebyly zjištěny. Šperky budou v tom Wartburgu, usoudil strážmistr Jíra. Jak jsme ho ve městě zahlédli, určitě vyjížděl z toho klenotnictví. Zatracená práce. Jestli dokáže projíždět skálou, tak už může být někde v Tramtárii. Vybuchl ředitel Rak a hodně cenzuroval svůj šťavnatý slovník.
Rozjednilo se a terén byl přehlednější. Jeden z policistů objevil v horní části lomu asi půlmetrovou štěrbinu. Byla na tak nepřístupném místě, že museli přivolat horolezce. Dovnitř se spustili tři muži. Po půl hodině se vrátili a podali následující zprávu. Štěrbina je chodbou do velké jeskyně, jejíž dno je asi na úrovni terénu spodní části lomu. V jeskyni je několik kufrů, které horolezci neotvírali. Do jeskyně se spustili policisté. V kufrech byly peníze ukradené z banky. Na podlaze jeskyně objevili policisté staré stopy od pneumatik. Auto však tady nebylo. Už chtěli vylézt, když si jeden z policistů všiml něčeho lesklého ve stěně jeskyně. Byl to nárazník auta. Zbytek auta byl zřejmě ukryt v pískovcové stěně. Auto jakoby nemělo dostatek té neznámé energie na projetí stěny, tak jako u dálničního mostu. Pachatel byl zřejmě spolu s diamanty skamenělý ve skále jako zakletý princ. Policisté se snažili odloupnout pískovec z ukryté části nárazníku. Naštěstí byl pískovec měkký a dal se oddělit. Ve skále tvořil s materiálem nárazníku jakousi pískovcovo-železnou směs. Na místo dorazili technici a začali odhalovat přední část auta, aby se dostali k číslu. Dům inženýra Golama byl obklíčen v 8 hodin ráno. Spolu s ním zde podle záznamů měla bydlet jakási Jolana Zavadilová. Policisté zazvonili a po několika minutách jim přišla otevřít velmi krásná žena. Ukázali jí povolení k prohlídce a požádali ji, aby se nikam nevzdalovala. V garáži bylo nalezeno něco jako destilační zařízení. Policisty nejvíce zajímala dílna. Kromě nářadí zde však nebylo nic zajímavého. Při prohlídce stolu si jeden policista všiml, že zadní prkno horní zásuvky je silnější než ostatní. Zjistili, že je to jen lišta zakrývající úzký prostor mezi dvěma prkénky. Uvnitř byla nějaká kniha. Na první stránce byl nadpis Deník inženýra Golama. Do policejních záznamů byly vybrány tyto podstatné dny. 14. září 1994. Je to měsíc, co moje milovaná manželka s dětmi zahynuli při autonehodě. Začínám si psát deník, abych se nějak zabavil a úplně se nezbláznil. 30. listopadu 1994. Rozhodl jsem se, že začnu pracovat na zařízení, které zabrání automobilovým nehodám. Zatím mám jen mlhavou představu o principu. 14. srpna 1995 je první výročí té tragédie. K tomu dní jsem načasoval první pokus s horizontální molekulární vibrační výhybkou, zkráceně HMV výhybkou. Instaloval jsem ji prozatím do modelu auta. Auto projelo bez úhony 2-centimetrovým prknem. Je to můj první velký úspěch. 24. prosince 96. Jsou Vánoce a já jsem dokončil instalaci HMV výhybky do starého auta, které jsem koupil před rokem na inzerát. Mám problémy s výrobou energie pro výhybku. Jde to velmi pomalu. 2. dubna 97. Dělám pokusy v garáži. Zatím nesedím v autě, ale mám ho na navijáku. Již se mi podařilo projet centimetrovou železnou deskou. 8. července 97. Dnes jsem seděl v autě a projel ocelovou deskou.
Při zapojení HMB výhybky jsem pocitoval bolest a chvění. Mám za sebou další etapu. Zjistil jsem, že výhybka člověku neublíží. 10. září 97. Odhodlal jsem se vyjet s autem mimo město. Zkusím projet nějakou zdí. Tady ve městě to nechci zkoušet. Je neděle ráno, provoz bude minimální. Zkouška dopadla málem katastrofálně. Potkal jsem opilého řidiče. Naštěstí jsem na poslední chvíli stačil zapnout HMV výhybku. Projel jsem skrz něj bez úhony. Zkouška vlastně dopadla dobře, ale bylo to o vlas. 19. září 97. Provedl jsem hroznou hloupost. Nevím, co mě to napadlo. Chtěl jsem v noci projet sloupem dálničního mostu. Uvízl jsem v něm pro nedostatek energie. Naštěstí jsem byl v části, která vyjela ze sloupu. Jak auto zastavilo, rozbil jsem si čelo. Utekl jsem. Zaslechl jsem v prodejně, že je z toho dost velký poprask. Doufám, že si na mě ten člověk, co mi prodal auto, nepamatuje. 22. září 97. Je mi všelijak. Beznaděj, smutek, strach. Musím se sebou něco udělat. Večer vyrazím do vinárny. 23. září 97. Ještě se v tom nevyznám. Včera jsem se v baru seznámil s Jolanou. Trochu jsem se opil a šel k ní do pokoje. Prosím své drahé o odpuštění. Miloval jsem se s ní. 3 roky jsem neměl ženu. Také jsem mi pověděl své tajemství o vynálezu. Nevím, zda je to dobře. Dnes večer se zase sejdeme. Začal jsem pracovat na nové HMB výhybce, kterou namontuji do Wartburgu. Toto seznámení mi dodalo novou energii. 10. října 97. Jolana se stěhuje ke mně. Je krásná a dům je jí plný. Večery s ní jsou nádherné. 20. října 97. Jolana po mně chce peníze. Hodně peněz. Navrhla mi hroznou věc. Chce, abych pomocí vynálezu vyloupil banku. Odmítl jsem a ona se zamkla v ložnici. 1. listopadu 97. V noci jsem vyloupil největší banku ve městě. Peníze jsem odvezl do jeskyně. Měl jsem připraveno dost energie na to, aby se mi podařilo projet i tak silnou stěnou tam a zpět. Část peněz jsem dal Jolaně. Večer byl opět krásný, ale místy jsem pocitoval hroznou vinu. 24. prosince 97. Jolana je šílená a já také. Chce k Vánocům šperky z klenotnictví na náměstí, jinak se mnou nebude milovat. Také vyhrožuje, že odejde. To bych nepřežil. Mám málo energie pro výhybku, ale na to klenotnictví by to mělo bohatě stačit. Vím, že to, co dělám, je špatné, ale nemohu jinak. Cítím, že se řítím do skázy. Ničím všechny nákresy a zbytky materiálu, které by mohly vést ke zhotovení HMV výhybky někým jiným. Stejně by ten vynález jako první dostala armáda. Ponechávám pouze zařízení na výrobu energie, abych mohl vyzvednout peníze. Pak budeme muset zmizet. Tady deník končil. Byl vydán zatykač na Jolanu Zavadilovou za podíl na trestném činu. Auto inženýra Golama bylo vydlabáno ze skály. Do jeskyně byl vyražen tunel a auto odvezeno do laboratoří ministerstva obrany.
zde skončilo i záhadné zařízení z Golamovy garáže. V tom byla poslední slova z deníku o osudech všech vynálezů prorocká. Technici ministerstva se s problémem potýkali řadu měsíců. Použili nejmodernější technologii ke zjištění principů HMV výhybky, ale nedařilo se jim. Hmota obou aut, která měly k dispozici, se promíchala na molekulární úrovni s horninami a v místě smíchání se vytvořil přetlak způsobený hmotou, která tam byla navíc, že vše bylo protkáno jemnými i většími trhlinami. To znemožnilo rekonstrukci výhybky, protože jemné mechanismy a obvody byly rozdrceny. V jednom z aut navždy odpočíval skamenělý inženýr Golam.